Sokolovská radnice přednedávnem zveřejnila materiál, který mapuje vývoj počtu obyvatel v tomto městě za posledních 6 let. Zatímco v roce 1995 na jehož konci v Sokolově žilo 26 593 lidí, byl ještě zaznamenán nárůst počtu trvale hlášených obyvatel. Od roku následujícího nastal pravidelný každoroční pokles. No, dalo by se to shrnout do dvou příčin. Jednak se teda rodí stále méně dětí a za druhé se nám občané spíše odhlašují, než přihlašují. Navíc tempo úbytku obyvatel Sokolova každoročně stoupá. Zatímco v roce 1996 poklesl počet obyvatel města o pouhých 16 lidí, v loňském roce již o celých 153. Aktuální stav počtu obyvatel je 26 164 a je to bráno k pololetí letošního roku. Teprve první pololetí letošního roku naznačuje určité zlepšení. Za toto období poklesl počet obyvatel o 51 lidí, takže letos pravděpodobně dojde alespoň k poklesu tempa v ubývání obyvatelstva ve městě.